Ach jo, to je doba. Ahoj, Foxy. Mangle! Jsi překrásná. To myslíš vážně? Ano, a přemýšlel jsem, kam by si dneska chtěla zajít na večeři. Mangle, chtěla by si se stát mou ženou? Jistě, lepší než tohle už nic být nemůže. Bože, to byl ale hnusný sen. A ještě mám rande. A pak jsem se zbudil a zjistil jsem, že to byl sen. Aha, jinak ten humr vypadá skvěle. To jsem rád, že se ti líbí. Tak, pusťme se do jídla. Dobrou chuť, Foxy. Tak co je za problém, Foxy? Foxy, seš v pohodě? To nic. Pojďme pokračovat v jídle. Tak co, líbila se ti večeře? Foxy, bylo to vynikající. Díky, Foxy, všechny moje plány jdou skvěle.